Zdravím vás, milí posluchači, a zároveň vás vítáme u 16. dílu Tiebreak Tennis podcastu. V tomto díle bude naším hostem nadějný český tenista Martin Krumich. Ahoj, Martine. Ahoj, zdravím všechny. Budeme probírat například, jaké byly jeho tenisové začátky, kdo je jeho vzorem, nebo kam by to chtěl v tenise dotáhnout. Tak Martine, mohl by ses na začátek posluchačům trošku představit, například kde a v kolika letech si s tenisem začínal a tak dál, však to znáš. Jo, tak je mi 18 let, vlastně hraju tenis na Spartě. Začínal jsem v 5 letech, protože moje mamka hrála v minulosti tenis a je vlastně trenérkou, takže já jsem vlastně od malička začínal v Kolíně, kde jsem se vlastně narodil a kde pořád ještě bydlím, takže já jsem začínal s ní a ona mě vlastně k tenisu přivedla. Jasně, a měl jsi třeba i nějaký jiný sport, který tě doprovázel vlastně v tom mládí, že bys si se mohl věnovat i například tomu? Tak vlastně můj taťka a děda hráli fotbal, takže i od malička jsem si s nima chodil kopat, ale vlastně prioritně jsem hrál tenis a hodně mě to bavilo a i ten sport jsem si vlastně sám vybral, takže vlastně od malička už hraju tenis. Jasně. A v kolika letech to tak bylo, že jsi řekl, že vlastně ten tenis, že to bude ten sport číslo jedna pro tebe? Tak asi od začátku, protože mě to hodně bavilo a nikdy jsem ten fotbal vlastně nedělal třeba na nějaký vyšší úrovni a tenis mě bavil od malička a hrál jsem ho rád, takže asi ten tenis byl od začátku u mě sportem číslo jedna. Jasně, a když jsi říkal, že tě k tomu tedy přivedla maminka, tak proč to byl právě tenis? Zaujalo tě něco jakoby na tom tenisu, že jsi prostě řekl, že jo, to mě fakt baví? Co to tak mohlo být třeba? Musím říct, že ten tenis mě celkově jako bavil. Musím říct, že jsem trošku i solista, takže mě spíš víc bavily individuální sporty. Co mě nejvíc na tom zaujalo, nevím, bavilo mě to, šlo mi to, takže asi takovýhle dvě věci a vlastně od malička jsem se vlastně jezdil s mámou koukat, když trénovala a zaujal mě ten sport a bavilo mě to, takže jsem i u toho zůstal až doteď. Jasně, a kde jsi ty svůj první tenisový krůčky tak podnikal? U koho to bylo, nebo v jakém tenisovém centru? Já jsem vlastně od malička hrál tady v Kolíně, vlastně LTC Kolín, kde i mamka trénovala, takže od malička jsem hrál tam do nějakých 10, 11, do 10 let a pak jsem dvakrát, třikrát týdně začal jezdit do Prahy a pak už jsem pomalu začínal trénovat v Praze. A jak to tak funguje, když jsi mladý tenista, tak on nám Dalibor minule už něco prozradil, ale jak si to měl ty tvoje tenisové začátky vlastně, aby ses dostal až na tu pozici, kde seš teď, že objíždíš ty ITF turné, tak jak to jakoby probíhalo, ty tvoje začátky? Tak začátky, tak já jsem hrál nejdřív, začínal jsem v baby tenisu, kde jsem vlastně hrál až posledním rokem. Tam jsem hrál na Spartě turné, kde byly nějaký takový skupiny takových turnajů. A tam nějak jsem začal, už jsem se jako dostával vlastně do té Prahy a začal jsem tam hrát ty turné. Pak jsem začal hrát mladší žáky a už jsem byl třeba do nějakého 5. místa v republice a co si pamatuju, tak jsem hrál i Winter Cup do 12 let a od té doby už jsem byl prostě do nějakého toho 4. 5. místa v ročníku a už jsem začal pomalu jezdit do Prahy a pak jsem hrál turné do 14, vlastně ty Tennis Europe a pak jsem pomalu vlastně po těch 14 jsem začal hrát ty ITFky vlastně od těch nejnižších kategorie 5, 4 a pak vlastně se mi podařilo hrát ty Grand Slamy a teď vlastně začínám mezi dospělými, takže takováhle byla nějak moje cesta. Takže by se dalo říct, že vlastně ten tenis ti šel hnedka od začátku. Šel. Takhle sám to nemůžu říct, ale šlo mi to asi nejvíc ze všech sportů, co jsem kdy zkoušel a bavilo mě to a tím, že máma vlastně byla trenérka a rozuměla tomu, tak mě mohla nějak víst a mohla mě to vlastně naučit. Takže jsem se věnoval nejvíc tenisu.
A pamatuješ si, kdy ses například s tenisem poprvé podíval do zahraničí? Pamatuju si, byla to asi určitě nějaká eta do 14 let Tennis Europe, ale přesně první turnaj, který to byl, tak to si ty nespomenu. Jasně, jasně. A jak by ses jako tenista popsal například svou hru, chování na kurtu a tak dále? Tak svoji hru snažím se hrát aktivně, snažím se hrát útočně a snažím se opírat o svůj forehand, snažím se dobře servírovat a snažím se hrát aktivně, no, takže asi tak. A svoje chování, v minulosti jsem byl trošku nervák, ale myslím si, že se to postupem věku zlepšuje a myslím si, že už je to teď, dá se říct, v pohodě. No jasně, jasně, ale co jsem si tak všiml, tak rád si tam povídáš sám pro sebe někdy na tom kurtu, že? Jo, jo, to já si povídám sám pro sebe, no, tak komentuju si to a snažím se to odstranit, protože to není úplně dobře a vyvádí mě to z koncentrace, ale doufám, že časem se to zlepší. Jak jsi mluvil o té koncentraci, tak považuji se za hráče, který se dokáže koncentrovat vlastně třeba na většinu toho zápasu, že ho třeba nějaká ta maličkost nerozhodí, nebo jak to vůbec vnímáš třeba? Tak je to určitě důležitý se vlastně být konzistentní kor v tom dospělém tenise, protože tam je to třeba v hale, je to o jednom breaku vlastně v setu, takže je to důležitý se koncentrovat na celý zápas a zvykám si na to a samozřejmě, když jsem byl mladší, tak si tam ty hráči tolik nepomáhají servisem a více hraje, takže tam si člověk třeba i nějaký ten výpadek může dovolit, ale teď už v tom dospělém tenise je to těžký a každý výpadek, čím vlastně proti lepšímu hráči hrajete, tak tím oni ten výpadek dokážou vlastně potrestat a už se pak třeba člověk nedostane do hry, takže čím vlastně je člověk na lepší úrovni a hraje s lepšíma hráčema, tak tím se musí víc soustředit, aby ty výpadky neměl. A když jsi třeba zmínil tu halu, tak který povrch je pro tebe asi tak jakože nejlepší, kde si myslíš, že by si toho mohl dosáhnout jakože nejvíc? Tak já jsem tak vlastně od malička všichni v Evropě hrajou na Antuce, takže jsem vždycky od malička hrál na Antuce, ale myslím si, že teď už vlastně jak teď hraju, nebo jak jsem dospěl, tak si myslím, že nejlíp se cítím a mohl bych uhrávat nejlepší výsledky na třeba středně pomalém betonu. Já myslím, že to by mohl být nejlepší povrch pro mě. Právě já, když jsem tě viděl hrát, nebo tak se mi zdálo, že si hodně zakládáš třeba i na té agresivní hře, že prostě hlavně i třeba někdy to je sice o štěstí, ale prostě, že ti to tam docela padalo třeba někdy, tak vlastně taky se mi zdálo, že bys mohl mít tu hru založenou i spíš na ten tvrdý povrch, nebo nevím, jakoby, jak bys to viděl ty. Jo, je to tak, myslím si, že snažím se hrát agresivně a ta moje hra by měla fungovat víc vlastně na tom tvrdém povrchu. Takže úplně nemám rád nějaký hodně rychlej beton, ale středně rychlej nebo pomalej beton si myslím, že mi může sedět nebo že mi sedí. A co třeba tráva? Hrál jsi někdy na trávě? Na trávě jsem nikdy nehrál, bohužel. Takže to nemůžu posoudit, jestli by mi to na ní šlo nebo ne. To bychom se mohli přesunout k těm Grand Slamům, jak jsme se o tom už i trošku bavili, ale ty jsi teda stihl jenom jeden Grand Slam, nebo jak to bylo? Já jsem hrál vlastně, já měl posledním rokem junior, kdy jsem vlastně měl hrát všechny Grand Slamy, tak to byl vlastně ten covidový rok 2020, kde jsem vlastně stihnul hrát jenom Australian Open, kde byl za normálního režimu, to ještě bylo všechno v pohodě a bohužel Wimbledon a US Open jsem nehrál, ale hrál jsem ještě French Open, která byla za těch covidových podmínek, takže to bylo takový nic moc a ta atmosféra nebyla taková, jako je na normálních Grand Slamech za normální situace. Jasně, a jakého úspěchu jsi tam dosáhl, jestli by si mohl posluchačům přiblížit?
Já jsem prohrál vlastně na Australian Open, jsem prohrál v osmi finále ve třetím kole a na French Open jsem prohrál ve druhém kole se Švýcarem, který to pak později vyhrál, a takže to bylo těžký, ale myslím si, že jsem na obou dvou Grand Slamech hrál slušně a hodně jsem si to užil, protože jsou to krásný turnaje a člověk se tam opravdu cítí dobře. A přidalo ti to něco do té tvé jakoby budoucí kariéry, když se na to podíváš s tím ohledem na ty asi rok, rok a půl třeba, tak jestli ti to něco přidalo? Je to určitě skvělá zkušenost a hlavně myslím si, že to je motivace tam hrát třeba v budoucnu a takový sen, protože se tam člověk cítí opravdu jako hráč a je to skvělý, ten servis, všechno kolem kurty, prostě všechno je na nejvyšší úrovni a je to už je velká motivace se tam vrátit někdy jako dospělý. A když jsi říkal, že ta Austrálie byla ještě bez těch opatření a tak, tak jaký to byl vůbec pocit, prostě se tam vůbec letět třeba do Austrálie, nebo prostě vědět, že tě čeká Grand Slam, tak to musel být asi super pocit, ne? Jo, tak bylo to určitě super. Já vlastně rok předtím jsem vlastně byl to můj cíl rok předtím vlastně vyhrávat ty turnaje třeba kategorie 2 a dostat se žebříčkově, abych mohl hrát ten Grand Slam, takže to byl splněný cíl a hodně jsem se tam těšil. A bylo to tam v té Austrálii, se říká, že to je nejhezčí Grand Slam ze všech a sice jsem nehrál všechny, ale asi to můžu potvrdit, protože bylo to tam fakt skvělý, já jsem se tam hrozně užil a měl jsem i štěstí, že jsem hrál. Hrál jsem, myslím, že na třetí kolo jsem hrál na třetím nebo čtvrtém největším kurtu, tam byl to opravdu velký kurt, hrál jsem poprvé s jestřábem okem, takže jsou tam takové zážitky a bylo to určitě skvělý a jsem za to rád. Tak to je super. A potkal jsi tam někoho, nějakého tenistu? Tak v šatně jsme se potkávali, viděl jsem v šatně, jsem se potkal s Nadalem, trénoval tam Federer v tréninkové hale, Kyrgios jsem v šatně s Isnerem. Vlastně tam je to dobrý v té Austrálii, že tam je taková tréninková hala, jsou tam i šatny, takže tam jsem se potkal skoro vlastně se všema hráčema, co tam byli. Viděl jsem Medvěděva, po něm jsem trénoval v tréninkovém kurtě, takže jsem tam viděl spoustu hráčů a pro mě to byl určitě super zážitek a bylo to určitě skvělý. Tak to určitě muselo být úplně úžasný. A co třeba ten Wimbledon, nemrzí tě to, že jsi to třeba nemohl zahrát? Tak je to takový ten nejznámější a nejprestižnější Grand Slam a určitě je to specifický tím, jak se tam hraje na trávě, takže jsem určitě, mě to mrzelo a bohužel no, nedá se s tím nic dělat a jediný, co prostě můžu teď udělat, je makat, posouvat se dál a doufat, že se tam snad třeba v budoucnu představím jako v chlapech, takže je to motivace a určitě mě to mrzelo, ale už se s tím bohužel nedá nic dělat. A jak bys, co si myslíš, jak bys tam dopadl třeba, jak by vypadala tvoje hra na trávě? Tak já nevím, já podle vidění si myslím, že tam funguje agresivní hra, takže si myslím, že bych tam určitě nehrál špatně a myslím si, že by mi to třeba i mohlo sedět. Ale těžko říct, míčky tam odskakují hodně nízko, že nedokážu takhle odhadnout, jak bych tam hrál, ale a myslím si, že by to nemuselo být špatný. Mm-hmm. A já jsem právě to jsem si taky myslel, že by tam ta tvoje hra mohla vypadat dobře. A co z tvý pozice, jak to je těžký se třeba dostat právě na tu trávu, na nějaký ty turnaje? To jsou většinou už pouze challengery, že? Žádný ty ITFka se nehrajou na trávě. Na trávě jsem viděl, že se hrál jeden, myslím, že Itálii na trávě nějaká 15, co jsem zaregistroval. To byl jediný turnaj, ale tak ta tráva je strašně špatný kvality, takže tam to asi nebude žádná sláva na tom hrát, ale pak už jsou jenom vlastně před Grand Slamem, před Wimbledonem jsou nějaký 3-4 přípravný turné, ale spíš jsou to hlavně challengery a turné ATP, takže tam teď není
možný se nějak dostat. A kdybychom třeba měli přejít k tvým začátkům na Tour ITF, tak jsi z první finále připsal už v roce 2019. Je to tak, že? Jo, bylo to vlastně před posledním rokem juniorama jsem vlastně, bylo to vlastně před přípravou na Australian Open, jsem hrál finále, protože tady bylo 5 českých futurů a vlastně na tom pátém posledním jsem se dostal do finále tady v Milovicích. Já jsem právě koukal, že jsi tam byl jakoby ve všech zápasech poměrně velkým outsiderem, tak to asi bylo daný tím věkem, ale ty jsi až ve finále prohrál s Janem Šátralem, tak pamatuješ si třeba na ten zápas, nebo jestli to pro tebe bylo něco speciálního, nějaká třeba vyšší úroveň už? Já to tam mám rád v Milovicích, já jsem tam vyhrál i jeden turnaj do 16 let, takže mě se na tom povrchu hraje dobře a sedlo mi to tam, cítil jsem se tam dobře a porážel jsem tam ty hráče, vlastně dobrý hráče a prohrál jsem až ve finále s Honzou Šátralem, který je výborný hráč a hrál tam skvěle ten celý týden, takže, ale i to musím říct, že byl dobrý zápas, ale bohužel jsem, myslím si, že to bylo 2x3-6 nebo něco takového to bylo, takže jsem takhle prohrál, ale celkově ten turnaj jsem odehrál výborně a bylo to určitě super zkušenost a cením si toho. A co, když bychom měli jít do toho dalšího roku, tak co rok 2020? To jsi už zmiňoval, že vlastně ty Grand Slamy teda bohužel ses nemohl zúčastnit a nebyly, ale jak se ti zdál ten rok? Tam jsem koukal, že jsi hrál hlavně ty turné, který pořádal Český tenisový svaz. Tak v tu dobu se tam se toho moc hrát nedalo. Vlastně do půlky roku si myslím, že to bylo všechno úplně zastavené, pokud si tak dobře pamatuju. Poslední čtvrt rok hrál jsem vlastně tam nějaký ty turnaje Českého tenisového svazu, měli jsme tam nějaký družstva, ty barvy se to jmenovalo, myslím. A pak ty turnaje, které byly, tak jich bylo hrozně málo a byly strašně silně obsazený, takže jsem se tam ani neměl moc šanci dostat. Takže to bylo obtížné v tomhle, ale tak doufám, že už se tahle situace nebude opakovat. To doufáme asi všichni a doufáme fakt, že to už zmizí tenhle ten covid a už to tady nebude, ale co ty turnaje pořádaný Českým tenisovým svazem, dali ti něco? Tak bylo to určitě dobrý, vlastně se neměli jsme co hrát, takže jsme tam mohli hrát, bylo to na bázi skupin, takže tam byly jistý 3 zápasy, že odehráme, hráli to ty dobrý zkušený hráči, takže pro nás mladý to bylo určitě fajn, že jsme si s nima mohli zahrát zápasy nějaký ostrý. Hrálo se tam i o nějaký peníze, takže to bylo určitě fajn a myslím si, že to bylo určitě dobrý zpestření. Vlastně se jenom trénovalo, takže to bylo dobrý zpestření mezi trénováním. Právě i třeba, kdybychom si měli odskočit teďka jenom třeba k ženám, tak právě i Bára Krejčíková to hrála, že jo, tyhle turnaje. A oni měli pořádaný i takový ty Sport Elite Trophy a takový, jak tam byla například Šontek nebo i Benčič, myslím. Tak ona pak řekla, že jí to dalo neskutečně moc, že si dokázala, že vlastně může hrát i s takovýhlema hráčkama a to jí vlastně posunulo. Takže ona díky těmto turnajům vlastně vyskočila o 100 míst v žebříčku, tak jak třeba vidíš ten její posun, nebo sleduješ to? Jo, tak sleduju, vím o těch jejich výsledkách, je to určitě skvělý, vyhrála Grand Slam. Takže to je určitě super a je možný, že i tyhle turné pomohly, že se vyhrála, zahrála si hodně zápasů, který třeba na těch turnajích chyběly, když nepostupovala takhle daleko a je určitě super, že se vyšplhala žebříčkem takhle vysoko, že tam je mezi těma nejlepšíma nějaká nová tvář a že to je zrovna Češka, takže to je určitě fajn. A čím bys řekl třeba z tvýho pohledu, že to mohlo být, protože ona vlastně, kdybychom to měli ještě datovat, tak třeba před rokem, tak byla ještě vlastně, oni ženy moc challengery nemají, tak byla hráčkou turnaju ITF a teďka najednou turnaj mistryň. Tak čím si myslíš, že to mohlo být? Tak asi kvalitu na to musela mít, takže že začala si věřit, začala vyhrávat zápasy a myslím si, že jí hodně pomohly ty debly, že na nich se hodně vyhrála, získala přehled na kurtě a
Je to možná i štěstí trošku, ale tak to asi určitě ne, ale je to potřeba k tomu, aby se člověk dostal mezi ty nejlepší, ale určitě kvalitu na to měla jenom pak, že se tam dostala, tak potvrdila, že na to má a asi to ví někde bylo. A jasně, a co vůbec ty a Debl? Hraješ taky? Nebo se spíš soustředíš na ten single teďka? Já se spíš soustředím na single. Hrál jsem pár turnajů ve čtyře, byl jsem vlastně ve finále Challengeru s Andym Paulsenem, jsme byli ve finále Deblu. Teď na spojích, takže to bylo určitě super, ale spíš se soustředím na tu dvouhru. Tak kdybychom třeba měli se posunout, tak ten rok 2020, který byl docela smolný, už hodíme za hlavu. A co třeba rok 2021? Tam už se začínáš výrazněji prosazovat, nebo vlastně tenhle rok se začínáš více prosazovat. Ochutnal si nějaké ty challengerové zápasy, tak jak by si srovnal například ty zápasy na turnajích ITF nebo na těch futurech a challengerech? Na těch challengerech jsou asi ti hráči výzkušenější a asi se dá říct i víc konzistentnější, ale nemyslím si, že až tak strašně velký rozdíl mezi třeba 25 a nižším challengerem. Ale je to určitě těžký. Je to i třeba můj cíl se třeba na konci příštího roku být do nějakého 500. 400. místa, abych mohl vlastně začít hrát ty challengery, protože už se tam hraje o větší body, o větší peníze, takže je to určitě super. Ten okruh challenger, jsou tam určitě ty hráči zkušenější a hrajou víc konzistentně. Na těch 25 taky nejsou vůbec špatný hráči, takže a hodně pak i často z těch 25 jedou třeba na challenger a uhrávají tam dobrý výsledky, takže myslím si, že úplně velký rozdíl tam není, ale samozřejmě o trošku kvalitnější ty challengery jsou. Vlastně ty jsi asi vždycky vypadl v prvním kole, že na tom challengeru, jestli se nemýlím, nebo se spomínám? Ano. Je to tak? Jo, je to tak. A kdyby si třeba mohl popsat nějaký zlomový bod, nebo třeba v těch prvních kolech, jo? Ty zápasy byly asi vyrovnaný ve velké části, když jsme se bavili třeba o tom turnaji na Spartě, kde si hrál s tím Evanem Furniesem, tak tam ano. Si vyhrál první set, tak co chybělo tomu se třeba podívat do toho druhého kola? Tak neměl jsem, když jsem hrál vlastně ty challengery, tak celkově jsem se úplně necítil dobře a neměl jsem úplně formu, abych ty zápasy zvládnul. Hrál jsem vlastně tři challengery, z toho dvakrát jsem prohrál s tím Furnesem, což je kvalitní, solidní hráč a na to, abych ho porazil, tak bych musel hrát vlastně celý zápas konzistentně a dobře a to se mi skoro na té Spartě povedlo, měl jsem vlastně set, bylo to 4-4, byly tam nějaký zlomový dva balonky, kde jsem ho mohl breaknout na 5-4 a jít vlastně dosterírovat zápas, to se mi bohužel nepovedlo a v tom momentu se třeba ten zápas hodně lámal a ve třetím setu on vlastně už byl lepší, takže to byl ten zápas, který byl z mýho pohledu o kousek, ale ty zbylý dva jsem se necítil dobře a bohužel jsem prohrál, takže byla to škoda, že jsem to nevyužil, ale teď musím makat, jezdit turnaje 25, 15 dál a prokousávat se žebříčkem a abych se pak ty challengery dostával sám, takže to doufám. Kdybychom se měli vrátit k tomu Futures, třeba ještě turnaj, tak ty jsi tam zaznamenal to finále, možná i nějaký semifinále tam bylo, ale co třeba chybí k tomu titulu, aby si vlastně vyhrál těch třeba 5 zápasů v řadě? Co k tomu chybí, tak je to určitě, že člověk musí být konzistentní 5 zápasů, musí to vydržet fyzicky, mentálně a musí celou dobu hrát dobře, takže bohužel se mi to nepovedlo. Tenhle rok jsem hrál vlastně 2 semifinále. Jedno semifinále jsem prohrál v Bosně 2x6, myslím, s Maďarem. Druhý jsem prohrál v Bulharsku s Němcem, což si myslím, že ten zápas se mi bohužel nepovedl. Takže je to, musí člověk být konzistentní a hrát dobře, věřit si. A je to samozřejmě těžký v těch semifinále a finále
už se vlastně začne člověk potkávat s těma nasazenýma hráčema s lepší kvalitou, takže musí se cítit dobře, musí hrát dobře a pak to přijde. Ještě jsem se zapomněl zeptat na jednu věc, když jsme byli u těch začátků vlastně, nebo i v tom juniorském a dorostenském věku, tak co pardubická juniorka? Považuješ to za svůj zatím asi největší úspěch, kterého si dosáhl? V té juniorské já si považuji i úspěchy, že jsem vyhrál vlastně ty turnaje kategorie 2, že jsem podařil se mi vyhrát zápasy vlastně na Grand Slamu, tak to taky určitě na té mezinárodní úrovni považuji hodně, ale tak tady v Česku určitě je to prestižní turnaj, je to vlastně mistrovství republiky dorostu a je to vlastně takové završení té juniorské cesty a jsem moc rád, že se mi to vlastně povedlo vyhrát. Rok předtím jsem vlastně byl ve finále, prohrál jsem s Jonášem Furejtkem a mělo to pro mě i takový příběh, protože moje máma byla ve finále, prohrála ze 3 mečbolů, takže to bylo takový, že jsem to i chtěl vyhrát, takže jsem za to určitě rád a je to super turnaj na finále, vždycky chodí hodně lidí, takže je to taky určitě skvělý zážitek. Tak to na tebe asi musela být jako hodně hrdá, když se jí to nepovedlo a vlastně synovi se to povedlo, tak to muselo být určitě skvělý, ale třeba hraje se ti líp i před těma divákama, když jsi zmínil, že tam chodí hodně diváků, tak je třeba, jsi ten typ hráči, který mu se hraje líp v tý, když je lepší atmosféra na tom kurtu? Jo, tak já to mám určitě rád, tyhle ty velký zápasy, když je hodně lidí, byla se tam vlastně podívat na mě celá rodina, protože to je vlastně hodinu od domova a kamarádi, příbuzní, všechno, takže já jsem si to užil a to, že jsem to vyhrál, to bylo skvělý a mám z toho radost a je to určitě super turnaj, který má tradici a přeju to každému, kdo to vyhraje, tak si to určitě užije, takže pro mě to bylo určitě fajn. Kdybychom třeba měli se přesunout i teďka už asi třeba do budoucna, tak sleduješ třeba nějak ten okruh ATP a WTA už teďka? Tak koukám, v minulosti jsem koukal hodně na ty ATP turnaje, hodně mě to bavilo, ale teď jak trénu, jezdím po turnaji, tak už tolik času na to není, takže se spíš koukám třeba na nějaký highlighty těch turnajů, ale sleduju to. Baví mě to se na to koukat, jak hrajou ty nejlepší a určitě se člověk má to hodně co učit. Máš třeba nějakýho vzora? Nebo nějaký, kdyby si měl třeba jmenovat typ podobného hráče, který je vlastně tobě podobný na tom okruhu? Vždycky jsem měl jako vzor a líbil se mi, jak hrál Nadal. Vždycky, jak byl bojovný, je to takový pro mě nejsympatičtější hráč z té první čtyřky, vlastně Federer, Djokovic a Murray. Takže z nich je mi nejsympatičtější Nadal. Z té nové generace se mi líbí, jak hraje Rublev a taky, jak hraje Sinner. To jsou asi dva hráči, co se mi nejvíc líbí, hrajou aktivně. Hezky se na to kouká, takže jsou to mladí kluci, který Rublev je, myslím, že v 10, Sinner ve 20, takže to jsou určitě skvělí hráči a jsou to i vzorové vlastně, vzorové do budoucnosti. Je to asi i budoucnost tenisu, jsou to vlastně nadcházející hvězdy, takže určitě celkově vždycky vzor pro mě byl Nadal, ale z téhle nový generace to je asi Rublev a Sinner. Právě i ten Jannik Sinner mě tou hrou trošku připomínal i tebe možná, nevím, co je na tom, jestli si to myslíš, jestli si myslíš to samý, ale docela mě to tak přišlo. Jo, tak určitě snaží se opírat o servis, hlavně o forehand, který má skvělý, takže podobnost herního stylu tam nějaká je, i Rublev taky hraje nátlakově, snaží se hrát agresivně, má skvělý forehand, ten se mi líbí ze všech nejvíc, ten Rublevův forehand, takže s jakou hraje stylou, je do toho dává všechno, takže to se mi určitě líbí a je to i vzor třeba pro moji hru, kam se ubírat. A čím si myslíš, že to tak je, že ten Jannik Sinner vlastně není o tolik starší než ty, je to myslím rok na narození 2000 nebo 2001, tak ano. Čím si myslíš, že to je, že tak vyletěl? Tak on je Ital a tyhle národy, myslím, že Italové, Francouzi, samozřejmě je to skvělý hráč, který hraje, neskutečně hraje agresivně, hraje vlastně ten top tenis a úroveň na to opravdu má a u něj bylo asi klíčový, že v Itálii, ve Francii hodně challengerů
a on dostal šanci, dostal volné karty na ty turnaje kategorie Challenger a využil to, prosadil se, takže měl na to kvalitu a měl na to i vlastně prostředky, ty karty a takhle, takže to jsou taky dvě věci, co on tomu potřeboval. Právě to mi třeba i přijde nefér vůči vám, klukům, který se snaží prosadit vlastně v Česku, že tady není žádnej turnaj kategorie ATP. Challengery tady jsou, ale ATP ne a vlastně třeba i v té Austrálii, jak říkal, Francii, Itálii, tak tam je těch challengerů spousta, i v Americe. A ty kluci prostě tam třeba v těch 17, 18 letech dostanou divokou kartu, podaří se jim ten turnaj a vyletějí třeba o 500 míst, tak může to být i něco, že třeba Češi prostě teďka ten mužský tenis nemají takovej? Tak je to určitě jedna z věcí, v který to mají jednodušší, takže asi určitě, jak jsem teď někde slyšel, tak pan vlastně prezident Kaderka vlastně říkal, že všichni nejlepší sportovci čeští, jak říkal, gladiátoři, tak vždycky první, co si vyberou, je fotbal nebo hokej. Což je takový, si myslím, že nemá úplně smysl a není to úplně logický. Těžko říct, myslím si, že je tady hodně šikovných kluků. Samozřejmě holky jsou teď skvělý. Nechci se jich nějak dotknout, ale myslím si, že prosadit se v ženském tenise je o trošku jednodušší než v tom mužském. Myslím, že v tom mužském tenise je to víc o každém detailu. No, je to určitě obtížnější, takže je to mnoho věcí, které se musí vlastně v tom mužském tenise spojit a dát dohromady. Takže je to i možný tím, že ty hráči vlastně jiných národností mají víc šancí, ale myslím si, že i na Česko, že jsme tady měli 5-6 challengerů, měli jsme tady i nějaký 25-15, takže to si myslím, že na to, jak jsme velká země, není špatný, jako není to úplně málo turnajů. To určitě není. Ale zas na druhou stranu, kdyby tady byl ten ATP turnaj, tak by to třeba možná i bylo takový i pro ty třeba mladou generaci takový, že prostě by třeba to chtěli kousnout, chtěli se do toho tenisu dostat, protože vědí, že třeba tady je nějaký větší turnaj, že se sem přijedou podívat i nějaký hvězdy třeba právě toho světového tenisu, jako třeba byl teďka v Ostravě ten ženský turnaj, kde bylo 10 hráček z top 20, což bylo úplně super. A myslím si, že to tady trošku chybí. Jo, tak určitě, když třeba někdo má ten potenciál z kluků hrát vlastně, jako třeba ten Sinner už je připravený na to hrát ty velký turnaje, ale normálně se na ně nedostane, tak určitě, když dostane tu kartu a dokáže to využít a prosadit se, tak je to určitě dobrý odrazový můstek a může mu to pomoct a odrazit se na tu vítěznou vlnu a je dál, ale bohužel v Česku žádný turnaj není ATP a to tak prostě je a bohužel ta se tam musíme dostat vlastní cestou. Minule jsme s Daliborem Svrčilou naťukli takový téma, jakože sponzoři a smlouvy. On nám řekl, že měl nějakou smlouvu s Headem, s Nikem. Tak jak to třeba máš ty? Jak scháníš nějaký sponzory, nebo jestli se vlastně sami přihlásej, jestli bys třeba nechtěl nosit například Nike nebo něco, a jestli s někým máš právě uzavřenou nějakou spolupráci nebo něco? Tak já mám spolupráci na oblečení, mám spolupráci s Lotem. Loto vlastně italská firma a na rakety mám stejný jako Dalibor, taky s Headem. A vlastně na ty jonťáky a takové věci, tak mám Enervit. Takže to jsou tři takový sponzoři, s kterýma mám nějakou smlouvu a podporují mě. Takže v těle těch věcech je to určitě super a je to určitě ulehčení. A je to nějaká jakože dlouhodobá spolupráce třeba například s tím Lotem, jako se značkou, že tě prostě budou zastupovat až třeba do konce tvý kariéry, nebo jak to funguje tohle? Je to vždycky na nějaký úsek tří let, takže já už mám s Lotem smlouvu, teď to je čtvrtý rok a před rokem jsem uzavřel s nima novou smlouvu, druhou vlastně. Takže s nima to mám ještě, myslím si, že na 2 nebo na 3 roky. A
a s headem, to je vlastně to stejný. Takže se to vždycky obnovuje po takových cyklech a taky určitě záleží, jakou člověk má výkonnost a jak hraje. Takže já jsem rád, že tohle to mám a je to určitě skvělý mít takovýhle sponzory, protože opravdu jsou vstřícní a člověk si s nima vybuduje za tu dobu nějaký vztah a je to určitě fajn. To určitě. A ještě než se třeba přesuneme k nějakým otázkám, které se nashromáždily na Instagramu, tak jaký jsou třeba tvoje plány do budoucna nebo v té nejbližší budoucnosti třeba příští rok, dva? Tak já, jak jsem říkal, já bych se chtěl co nejdřív, jak to půjde, makat, hrát. Teď vlastně musím hrát tyhle ty turné kategorie 15 000, 25 000, ty futury. Ale až doufám, že se mi tam bude dařit a že budu žebříčkem stoupat výš a výš a chtěl bych se dostat na ty challengery a tam si zvyknout na tu úroveň, na ty zápasy a hrát tam, takže to je takový můj cíl, dostat se do 500. 400. místa a hrát vlastně ty challengery v nějakým nejbližším roce dvou. Tak bychom se mohli přesunout k nějakým otázkám. Jak to je třeba se sběrači míčku, jestli jsou na těch futures turnajích nebo na těch challengerech? Na turnaji futures jsou spíše až třeba od semifinále nebo finále sběrači a na challengerech jsou už od prvního kola kvalifikace jsou ty sběrači, takže takhle je to rozdělený. Další třeba, měl jsi někdy problém s rozhodčím, že by třeba zahlásil nějaký sporný out a ty se cítil například nějaký třeba ukřivděný a že se s ním třeba začal hádat? Tak určitě to se stává často hlavně na tvrdém povrchu, kde je to hodně rychlý a stačí chvilka nepozornosti od toho rozhodčího a zapíská špatný balón, ale takový ty těsný, sporný míče, to moc neřeším, ale když je to třeba v nějakým důležitém stavu a ta chyba je hodně velká, tak samozřejmě je to naštve a snažím se mu to říct. Vždycky. Co mu třeba říkáš? Co nebudu říkat? Ne. Radši ne. Ne, jako člověk nemůže nějak sprostě nadávat, protože pak na těch dospělých turnajích už jsou za to i pokuty, takže to člověk se musí hlídat, ale samozřejmě něco tam vždycky proběhne. A tak když si v cizině zanadáváš česky, tak ti třeba moc nerozumí ani ne? Tak občas i nějaký český slova zná, ale nemá to. Snažím si vždycky říkat, že to vlastně nemá cenu se s nima hádat, ale když je ten stav třeba nějaký vypjatý a už je nějaká koncovka a ten rozhodčí zahlásí nějakou velkou chybu, tak samozřejmě to člověka naštve a pak něco mu řekne. Jakoby je tenis máš rád, to je určitě jasný, když se vlastně odhodlal to dělat profesionálně a tak, ale třeba když je nějaká dlouhá výměna, tak začne tě to třeba někdy nutit, že bys to už nejradši ukončil? To asi ne, tak člověk se dostane do té výměny a je soustředěný a chce tu výměnu za každou cenu vyhrát, takže že bych se ve výměně nudil. Už ten tenis je v těch chlapech je tak rychlej, že člověk ani nemá moc žádný myšlenky v té výměně a snaží se to jenom zahrát co nejlíp, takže nudit úplně ne, takže to se mi nestalo. Jak třeba vypadá tvůj den? Nebo studuješ třeba? Nebo jak to vypadá? Tak ve škole mám individuální plán, vlastně studuju střední školou, takže se naplno věnuju tenisu a když je nějaký tréninkový týden, záleží, jestli hraju tenis jednou denně nebo hraju tenis dvakrát denně, ale když třeba hraju dvakrát denně tenis, tak to začne, že třeba je na devátou, přijedu asi na Spartu, mám tam nějaké rozcvičení, pak jdu na jeden trénink tenisový, pak oběd, pak druhý tenisový trénink, nějaká kondice, fyzio a zakončím ten den masáží, takže takhle probíhá nějak den, pokud hraju jednou, tak
je to třeba nějaký rozcvičení, tenis, jeden tenis a třeba kondice, ale je to záleží, jak člověk má dlouho před turnajem, jestli je nějaká delší příprava nebo je kratší příprava, takže záleží, jak se člověk cítí, ale spíše to většině je to tak, jak jsem to řekl teď. A kdo tě v tenise třeba nejvíce inspiruje? Těžko říct, kdo mě nejvíc inspiruje. Tak určitě třeba i ten Nadal, jak vlastně pracuje, jaký je to člověk, tak to je určitě skvělý a je to inspirující. Mm-hmm. Pak tady byla poslední otázka, tvůj nejoblíbenější tenista, ale to už si tak v průběhu toho podcastu asi jo. Tak řekl, takže asi to bude ten Rafael Nadal. Jo, je to už Rafa Nadal a Stínový generace, jak jsem říkal, jsou to díky té hře Rublev a Sinner. Dobře, dobře, tak to by asi bylo z dnešního podcastu tedy vše. Martine, velice děkuji, že jsi tu byl dnes se mnou a povyprávil nám o své tenisové kariéře, která je Jo, víceméně taky stále na děkuji. začátku. Jo, taky děkuji. Přeji ti mnoho úspěchů ve tvé budoucí kariéře, ať jednou dotáhneš třeba i do top 10. To by bylo určitě skvělý pro ten český tenis, hlavně ten děkuji, skate děkuji. Teďka. Takže ještě jednou děkuji a ahoj. Děkuji, mějte se zatím. Loučím se také s vámi, milí posluchači, a doufám, že se vám dnešní díl líbil a s podcastem se budeme těšit zase příště. Naslyšenou.